Čaute lidi. Tak, já jsem se právě vrátil z nákupu. Míša přitáhl nákup. Akorát nevíme, kam to tady dáme. Je to tady docela malé, no, takže... Ale my jsme to moc neřešili, že na ty tři dny jsme říkali prostě jenom, to je taková mezizastavka. Tady bude takové všecko na jedné kupě, no. Jo. Takže tady máme nějaké věci, akorát kuchyňka je malinká, takže se nám tady toho moc nevleze, ale... Já myslím, že tady ani ty tašky nedávám. Jo, ale my jsme s tím počítali, jo. My to bereme tady spíš jako takovou mezizastavku. A potom na Hvaru budeme mít velký apartmán, velkou kuchyň, takže... To asi nikdy ale nedám. Banány? No nic, to skončili, tam je plná taška a to já tady nedám. Uvidíme, nějak to tady nahážem. Jo. Já vám potom samozřejmě řeknu na pláži ohledně cen, protože jste nám psali na Instagramu, ať potom, když tak dáme nějaké info ohledně cen v obchodech, v restauracích, takže určitě se k tomu dostanu dneska ve videu. Takže... Takže my si dáme nějakou snídaní a fičíme zkontrolovat moře. Jo! Už se těšíš? Strašný. Já už jsem byl v Kauflandu a Jonda už... Já už odrana mám kukat. Hej, kde už přijede tačka? A podle prvních takových, když jsem jel autem a viděl jsem ty pláže, tak poloprázdné pláže, což by bylo super. Jo. Takže uvidíme. Tak, já už jsem si udělal smutíčko. Já se vyjdu jenom snídaní. No. Tak. Moje oblíbená snídaně. Banán, jabko, jahody, co tam ještě je? Mango, nevím, všechno možné tam je. Hrozno. Jenda už taky pojedl. Ježiš, ale je tady krásně lidi. Teploučko. Tady je moře. Jo, tady je výhled na moře. Krásný. A tady všude kolem nás jsou citrony. Nebo limetky, nevím. A? Citrony, limetky a tady bylo hrozno, ale už sklidili. Citrony. Mhm. Jo. Fajná, perfektní terasa úplně, že? Ty jo, úplně strašně útulná. Krásné to je tady to ubytování. Hlavně moje oblíbené místo. No, a teďka mi tady právě pan říkal, že někdo mu před sezónou ukradl rošt na grill, takže bohužel nemůžem grillovat. No mé před sezónou mu to někdo ukradne. Ukradl. Jo. Takže... Je hrozné, no. Prostě. A tak většinou těm lidem se to vrátí, že jo? Karma je prostě karma, no. Tak, my už jsme zbalení, tak fičíme. Jo, konečně. Máme fakt všechno? Vyhjej! Já myslím, že jo. Ty máš tady telefon akorát. Aha. Vyhjej! Je tam pozasína, ne? Kočka. Kočička. Ježiš, ona má buď zadku. Aha, ona má nějakou nohu, no, špatnou. No, má nějakou pochromanou nohu, no. Aha. Hlavně ji nechtějí zachránit, jo? Ale možná, že ji měla zlomenou a už jí to tak špatně srostlo a už tak chodí, víš? No ale ne. Tak. Každou počítat schody, já nevím, kolik jich bylo, se mi zdá. Tady je zase brutal schodů úplně. 76 se mi zdá, tak jenom. No. Jo, to je v pohodě, no. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dneska je nádherně. Krása. Říkám, dneska je nádherně krása. Tak tady snad je pořád nádherně, ne? No. A jdem to zčeknout, jak to tam vypadá. Včera byl večer, nic moc jsme neviděli. Jestli bude more modrý. Jsme byli tady. Naposledy, jak jsme byli v Podgoře, tak jsme s Jondou třeba šli ráno na kavčo. A pán Jondovi říká, býti dobrý, more bude modrý. To budeš hodný, moře bude modré. To je celé Hvar, no. A je to celé? A vpravo tam to, co nejde moc vědět, tak to je Brač. Vidím Brač. To je celé Hvar? To je Hvar, no, tam pojedem. To je blízko. No však, když ti to říkáme, to je blízko. Já jsem jenom viděl, no. Podáš tam dozadu, že jo, úplně. Jo. Zatím tady to vypadá jako normál. Tady zatím dost lidí. Ale je to prázdnější jako než obvykle. Ulice, no. Jako na promenadě není moc lidí. Takže ale vidím. I pláže. Jo, jako. Je to samozřejmě poznat, že je to září, protože v červenci a srpnu to tady je prostě hlava na hlavě úplně a vlastně i ta promenáda je úplně přervaná jinak. Takže. Je tady jsou ty. Jo, tady je banana bar, no. Jo, tady zajdem potom na drink. Včera hrál pán, že? Jo, tady banana bar.
Tady každý večer asi hraje ten pan, ne? Se mi zdá. Jo, jo. No. Tak co, je more modrý? No jo, ale až už bolestivé na nohy. No, no, no. Tak kdo tam skočí první? Hej, já ne, protože mi bolí nohy. Zajdem, zajdem. Co? Však, když tam skočíš, tak to nebude přijít. Ale ne, to se dá. Tak tam skoč, ne, s tou maskou. Jinak právě jsme tady potkali jedny fanoušky, takže přece jenom jsme tady někoho potkali, že? Jo, třeba jo, třeba jo. Tak co, jdeš tam? No jo, ale mě to vždycky bolelo více v těch nohách, teď mi to úplně nevadí. No mě to, je to tak Jonda to otestuje jako první. Říkal pan, že by se mělo od pondělka trošku ochladit a trošku popršet, nebo nějaké přehánky, tak uvidíme, no, jestli to bude i na hvaru. Od pondělka? Od pondělka, no. Ale oni to furt mění každý den, takže uvidíme, no. No, já vždycky než vycentruju ten gimbal, tyjo. Úplně teplé, co děláš? Tak tři, tři, dva, jedna. Je to tam. Tak co, dobré? Pak? Paradička. Water's rising, the dam is breaking in. It was bound to happen. Na. No, běž. No, bodky parádní. Tak co, jaká je voda? Teplá jak blázen? Někdo s tou maskou možná nebude snažit. To je úplně jak kafe, že? Říkám, že to je jak kafe. Já vám ukážu moje boty s monotryskem, jo? Nezačí tady. Já nezačím. Ale moje nohy. Já tady mám takové dítky a to... Jsou boty s monotryskem. Vidíš? Fajné, fajné. A teď... Takže tady je hvar. A tady budeme sobota, neděle, pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle. Takže uvidíme, jaké nás čeká dobrodružství. Už se nemůžeš dočkat na ty naše kameny, co? Já jsem se radši. Jenom jsem skákal a spadly mi plavky. Jo. Fakt no. No. Už tam není nic? No je, jsem to schovala. Počkej, si ještě dám... Já se taky ještě. Jsme jen udělej rohy. Teď padne lohyku, padne se zakakujem. Takže, kdo neviděl, to samozřejmě dělá kozub. Davida Votrubka, to je prostě... A Jonda, Jonda je takový náš Jonda Votrubek, no. Jako jo, jeho umím hrát perfektně. Jo? Jo, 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 Kámy po tebu ve vejku. Vejku. Jonda je potrubek. Nic jdeme na ty kameny. Jo, jo. Takže koukej. Tak já začínám. Já bych se nejprávědla. Pravidla.
bílá opakovačka. No tak dobré. No, takže zadáme jim trik. Teď začínám, jo? Tak jako po lehoučku, že dáme normálně. Když je moc takhle, takhle, jako do toho zbytek, jako pěkně, jo, ať se nerozumí hlavu. A my to tady chápu. Dobré, tak štipku, no. Štipku, jo? Jasné, po lehoučku. Water's rising, the dam is breaking in. It was bound to happen, 'cause your heart is caving in. So why you bother? This is nothing you can run from. Nahoru. To byla mořská hvězdice. Jako se dostatěnýma nohama, jo? To ti utrhne pytlíka. Já vím, já jsem chtěl vnitř právě. Dobré, no. Já ti to ukážu ještě. Takhle, prostě takhle položíš. Dobré. Bacha, no. Taky špatně! Špatně! Ty jsi měl ruce takhle! Saťko, vy jste urval teďka pytlík. Taky takhle musíš ti skrát. No ne, jsi chtěl tak. No tak dobré, už jsem. No tak teď zadáváš ty, jo? A hrajeme ještě furt? Furt. Bylo to drastické? Bylo drastické, no? Ne, to bylo furt. Bylo drastické. Máš tvej půl? Tak, my už učíme. Jo, vlastně jo, no. My jsme se odebrali z pláže, byli jsme celý vyplavaní, že? No, vysolení. My jsme s Taťkou ještě to, jsme se potápili spolu. Dlouho, no. Dlouho, a jakože já jsem měl masku potápěckou, tak jenom potápěcké brýle, takže jsme se jako to a viděli jsme 4 mořské ježky. Jo. Já jsem viděl ještě jedno. Pak jsme si dali něco ještě na zub, že? A teďka jdeme ještě taky si něco dát někde. Pozor, tady jsou ti mravenci, už jdu ten sír. Jo, těch mravenců tady je všude plno, no. My je máme všude. May you always find your way to higher ground. May you always keep your head held up high. Jsme to nakonec vymysleli, takže jsme si to vzali s sebou. Teď co jsme si vzali s sebou a při zapadu sluníčka. Shining from within, I can tell that you're tough. Just the sight of you when I'm at my weakest point makes a world of difference, so oh, you make me strong. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. Ta nádhera, že ty zapadeš slunce. I can tell that you're tough. Tak, my jsme dojedli pizzu, byla výborná. Jo, dobrá, byli jsme v té restauračce, jestli jste viděli naše minulé Podgory, tak tady vlastně v Podgoře taková jedna restaurace, nevím ten název úplně, teď to bych kecal, jo. Nevím ten název. Ale když se pojďte na naše videa, tak to tam určitě říkáme. Když tak víte co, my jak budeme stříhat to video, tak my vám ten název tady dáme. Když tak v té restaurace. A byla výborná. A chtěli jsme teda říct ještě nějaké informace ohledně těch cen tady v restauraci, v Kauflandu. Co víme, co jsme viděli. Takže třeba pizza, teďka co jsme měli. Klasická 30 cm pizza. Za nás, ještě před 2 lety, jak jsme tady byli, tak vycházela určitě do dvou stovek a teďka nějakých, ta úplně obyčejná jako quattro formaggi, 11 euro, což je nějakých 280 korun třeba, takže jako velký rozdíl. Ta velká, jakoby tu jumbo. Jumbo. Ta vycházela na kolik? 350 kdysi. Před 2 lety, teďka vlastně 20 euro, takže 500 něco. Takže obrovský rozdíl. Jak říkám, ještě jsme neviděli všechny ceny, protože jsme se úplně jako nekoukali na všechny jídla, jenom spíš, co jsme si třeba my tady kdysi dávali, tak jsme porovnávali. A třeba čevapčičí za nás stálo 180-190 korun.
asi tak nějak Korun, jo, a teďka vlastně 13 euro. Takže 13 euro. 15 euro. Ne, 15 euro byly pene, 13 euro či vapříči, takže 10 euro je 250, takže nějakých 320 korun. Docela šílenost, no. Pene, které se tady Evča dávala, výborné, u kluku, jak my říkáme, vždycky v restauraci u kluku, tak tam pene stály. Mně se zdá, že to bylo nějak kolem 220 korun. To byly takové trošku drahší, 230, 220. Ale teď vlastně vychází teda na 15. Což je 360 nějak, 370. Takže taky velký rozdíl. Pivo ještě nevím, protože jsem se nedíval. Já už jako nějakou dobu alkohol nepiju, takže jsem to ještě nezjistil tady, ale podívám se, protože půjdeme do Banana Baru na nějaký nealko drink. Tak se podívám, jaká je cena za pivo a určitě vám to potom, když tak tady třeba teďka dám, já vám to tady však teďka dám, tam nebude asi slyšet, tam bude hudba, tak vám to tady teďka... Tady se válí vlny, ale... Jo. Já mám skoro mokré, Takže já vám to tady teďka někde, my vám to tady zepšu teďka někde dáme do textu, kolik stalo třeba pivko. Ještě bych rád zmínil, tady je takový fast food na promenádě. Tak já jsem mokrý. To nevadí, to už ne. A... tady vlastně obyčejné hranolky v takovém tom kornoutku vycházely na 6,50 se mi zdá euro. Teďka. Jo, kdysi, já nevím, nějakých 80 korun asi stály nebo 90. Teďka vlastně necelých 7 euro. Takže to je nějakých 150 nebo tak nějak. A se sýrem 8 euro. 8 euro se sýrem. Takže taky docela velký rozdíl. Pak jsem tady viděl někde steak nějaký za 27 euro, nevím, co to bylo, byl tam napsaný steak. Hambáče jsme nějaké viděli taky, že? Hambáče, kolem 10 euro, no. víc ještě, 12 tak, euro. Říkáš, že to docela 12 euro, takže taky, ještě bych rád zmínil třeba zmrzlina, tak kdysi 35 korun zhruba, 36. Ještě jsme neměli zatím, jsme šli jenom kolem. Jo, před těmi dvěmi lety jsme si dávali za 35 korun kolečko, kopeček a teďka 2 eura, takže 51 korun. Jinak, jo, jsou vlny teďka, vám to ukážu. No. Zítra do nich půjdeme řádně. Jo, já bych ještě možná zmínil, no, co chtěla říct, Já jsem říct, že jsou poplatněné už i stříky. Jo. Vlastně na té naší pláži tam byla sprchavičky, prostě, že jste si mohli zadarmo se ho prostě osprchnout. To bylo v pohodě. A teďka 2 centy. A teď už to vlastně, vlastně že to teda vůbec nikdy skoro nepoužívá. Já jsem tam nikoho neviděl. No. Což jako, mě to nevadí, ale já jsem vždycky byla zvyklá si z toho moře oplatit vlastně. Jo. Ale tak jako, to je takové jako drobnosti, bylo to spíš takové fajn, že to bylo jako zadarmo, ta sprcha tady vždycky, že? Jako, to takhle. To poznatky, co to změnilo. My si nestěžujeme, jo, já jenom chci říct jako jednu věc, aby nám někdo nepsal pod video, tak nikam nejezdíte. My jenom srovnáváme, protože nám strašně moc lidí psalo, ať řekneme, jaké jsou teďka tady ceny, takže my si nestěžujeme, my fakt jenom jako porovnáváme a konstatujeme. Já bych ještě možná... Takže se změnilo to euro vlastně. Jo. Velké. A vlastně my jsme ale už šetřili zase na ubytování, že? Protože hodně, jo. Protože jsme už jakoby v sezonu, ještě jako cizina je, ty ceny jsou jinde v tom září. Jo. Takže to by to ani vyšlo fajn. Já bych ještě možná zmínil, já jsem byl dneska v Kauflandu, protože jak jsem říkal, my jsme tady ty předešlé roky, jsme tady jako chodili hlavně do restaurací. A nechtěli jsme tento rok úplně jako zase se tak jako nezdravě stravovat pořád v restauracích a samozřejmě taky jako utratit za to tolik peněz. Takže si budeme jako i tady chystat nějaké saláty a tak dále. Jinak byl jsem teda v Kauflandu a musím říct, že ty ceny jsou jako podobné jako v Česku. Nevím, kupoval jsem třeba banány za 36 korun kilo, hrozno za 36 korun v akci. Lučinu za prostě podobně jako v Česku 25 korun, takovou tu vaničku. Ale třeba maslo jsi říkal, že jsi díval a tam... Maslo bylo za jako levnější, nebo maslo bylo trošku dražší jak v Česku, ale nebylo, protože bylo v akci. A pak tam bylo nějaké jiné maslo a to bylo teda drahé. Jako jo. V čem ještě byl velký rozdíl, bylo třeba, kupoval jsem smetanu a ta byla teda drahá. Jako. Za prvé jsem ji hledal 2 hodiny a...
Jinak jako salami. Jinak salami gouda jako podobně jako v Česku, jo. Takže ty ceny možná mírně jako drahší, jak co, ale jinak jako dá se říct, že v obchodě podobně. Asi jako podobně, jak co, jo. Třeba to ovoce, jak říkám, ovoce za stejné ceny jak v Česku, některé produkty trošku drahší, ale jinak jako je to podobné. Benzínu? Jo, co týče benzínu, tak jsem byl překvapený. Bral jsem vlastně, v Česku jsem bral za 36 korun, jak jsme viděli. A potom v Maďarsku jsme brali za nějakých 37,50 na české přepočítané. A tady za euro 50. Takže to jsem byl jako mile překvapen, že... Euro 80, 50, ale jako nějak já jsem si to jo. nevyšilo, ale jako to jsme celkem jako počítali jsme s drahším benzínem. Jo, protože v zahraničí třeba v Itálii stojí benzín, já nevím, kolem 44 korun nebo takhle nějak, takže jsem říkal, kolik bude stát v Chorvatsku, nedíval jsem se předem, takže to mě překvapilo mile. Takže tak. A je to tu fajn. Ale na ty tři dny už to úplně stačí. Jo, stačí a pak pokračujeme na Hvar. No máme trošku obavy, protože jsme se dívali na počasí a od pondělka hlasí na Hvaru až do čtvrtka déšť a bouřky. My se tomu moc nechce věřit, no tak budeme doufat, no, že to bude v pohodě. No, to bude v pohodě. No. Podgoře hlasí od zítra ještě v pohodě, pozítří bouřka déšť, tak uvidíme, no. Když pro ně to tady asi bude jako vysvobození. Jo. A tak nevadí, jako tak, když trošku sprchne, vůbec nevadí. Hlavně jsme u moře a nasáváme atmosféru. Dneska už je čtvrtek, kluci už tam testujou paddleboard. Míša to ráno foukala, nějak mu to nešlo, oni mu tam zapomněli dát nějakou redukci k té pumpě, tak se tam s tím chudák trápil. Tak co, jde to? Jo. Já jsem říkala, že jste s tím trápil. Já jsem říkala, že jste s tím trápil, s tím foukáním, no. Že ti tam zapomněli dát nějakou redukci. No. Ale poradil jsem si. A vlezem se tam teda všichni? Jo. Protože jako jak vás tak vidím, tak je to tak pro vás dva akorát. Ne. Jo, pojedem. Já se chci taky svést. Vezme mě taťka. Dej tam ten poděk, na to vidíme. Dobré to je, fajné to je. Jako stačí pár jíst a člověk se na tom naučí, ne? Zatím jsem byl trošku takový vrátky, ale je to dobré, fajné to je. Mělo by nás to vůbec všechno, no? No, vypadá to, že jo. Tak teďka nás vzal už na paddleboard. Jo, a tam je pláž, takže je paddle. Já sedím. Já jsem si radši teďka sedl. Ale jinak už jezdím ve stoje. Já taky. Nebo to ukážu za chvíličku. Fajn, no. Jo, super. Padlo to perfektní věc, no. Řekni mi, kdy můžu skákat. Právě hodnotíme paddleboard a říkáme super, máme co to máme za značku? Aquamarina. Aquamarina Fusion, vlastně spůjčovny, proč ne? Je to do 150 kg a unese nás to všechny. Já mám 80, Evča má 50 a Hyundai má nějakých 25 až 30. 29. Tak a řekli nám v půjčovně, že je to v pohodě, že tady s těma váhama nás to uveze v pohodě a fakt je to super. A jak koupila, jsem to tomu. Nepotápíme se, tak je to dobrý. A říkali jsme akorát teda, že určitě do příště dvě pádla, ať můžeme pádlovat a potom a dětské pádlo, no. A určitě ne oranžovou barvu. No, to jsou ty ženské, že? Barva. Ale já prostě nemám ráda oranžovou barvu. Vím, že ta Aquamarina, nevím, jestli se dělá v oranžové. To je nejprodávanější paddleboard, prý. Dělají se právě modré, já jsem vlastně oranžový paddleboard neviděla.
lidi mají takové krásné bílo-modré. Jo, tak asi jo. Na oranžu. Ale jako, fajn. Jsme to hlavně, my to chceme do budoucna určitě pořídit, jo, protože samozřejmě to nemá smysl si půjčovat, když to používáte často. Ale já jsem si chtěl vyzkoušet, jestli nám bude vyhovovat ten rozměr, jestli nás to udrží a vůbec jestli nás to bude bavit. A myslím si, že fajn, je to super, tak asi vyjet. Je to lepší jak lehátko, protože jedna třeba skáče do vody, šipky vám ještě ukážem. Jo. Ne, já budu vedle tebe. Ale já budu párlovat, jo? Párluj. Jsem tady hlavní. Ty jsi hlavní, no. Já budu plavat. Já jsem tady hlavní. No tak jo, tak budem. A bacha, on je hlavní. Ježíš, jak se třepe na to. Dneska není tady takhle na palubu. To je expert. Tak, my už jsme přišli z pláže. Jsem uvařila takovou rychlovku Noki jenom. Ale je to výborné. A jsem napapat? S tou smetanou, kterou jsem zháněl půl hodiny v Kaufu, jo. Ale je výborná, že? Jo, ale ona byla jakoby s něčím namíchaná, ještě s nějakým sýrem nebo nevím. Takže si jdem dát. Jo, paddleboard tam je, no. On dával babičce teďkom, tak to všecko musel říct, že? On je z toho úplně nadšený. Jsme ho z toho nemohli ani sundat, že? Jo. jdeme zase jezdit. Jo, já furt jdeme jezdit. Tvoj mouchu tam mám. No a ještě vlastně zítra. A pak se přesouváme na Hvar. Na Hvar. Takže se uvidíme na Hváru. No ne, ještě budeme vyjíždět odsaď. No jako jo, trajektem. Ale tak jako jasné, to budeme... Uvidíme se na trajektu. Všecko natáčet, ale jo. Další zastavka na Hváru. Na Hváru, no. Pokračovačka. Bacha, tady jsou, bacha. Janda se bojí trajektu, že? Bude v pohodě. Jo? Jo, takže jo. Tak jo. Takže na Hvaru. Na Hvaru. Čus. Čau.